Následující záběry jsou doplněny podporou pro neslyšící a nedoslýchavé osoby. Kombinací tradičně, tam spatří samozřejmě bílá, zelená, červená, zlatá, žlutá, to je úplně pořád stejné. Všechno se to odvíjelo od té symboliky, že prostě zelená je život. Měla by tam být určitě nějaká zelená ta větvička napíčená, protože to vlastně symbolizovalo zdraví a hojnost toho, že prostě pokud budou zdraví ty zvířata a všichni, tak vlastně od toho se odvíjelo, že budou mít dostatek úrody a dostatek jídla. Červená je samozřejmě láska, bílá je opět smutek, ale i ta vlastně to přečkání té zimy, té nepohodlné části života, které se jich dotýkalo, aby to vyšlo se zásobami, aby měli přes zimu co jíst, aby měli pro zvířata dostatek vlastně všeho, tak ta symbolika té bílé je vždycky vlastně smrt, anebo vlastně to špatné, co už tam jako prostě se nepatří, a to je i ten zvyk vyházení morény, vynášení morény. Pokaždý se jmenoval podle krajů trošku jiný, někde si říkalo Mara, někde Mařena. A bylo to vlastně symbolika toho, že lidé se dočkali jara a čekají lepší zítřky, které budou tím, že bude lepší počasí. A vlastně se zbavují toho strádání a tu zimu vlastně už odnáší, už nechtějí mít ty komplikace, které od toho se odvíjí. A tím ji vlastně utopí, taky většinou házeli do vody, nebo ji upálí. O toho pak ještě trošku někdy míchají i ty čarodějnice, ale to je trošku jinak zase. Takže ta bílá tam určitě každopádně patří taky. A ostatní veselé barvy si tam přidávali lidé, tak jak se postupem času samozřejmě vyvíjely i možnosti barvení i látek a tak dále. Takže tam patří samozřejmě taky žlutou, používali chudí, protože zlato neměli. Bohatší si mohli dovolit třeba některé ty aspoň krajky nebo stuhy potom se zlatou nitkou, takže si tam dávali i to zlato a to vždycky symbolizovalo určitou hojnost a bohatství. Takže dneska už to tak nemáme, máme domečky třeba natřený na fialovo, takže klidně si to sladíme tak, jak vidíme, aby se nám to líbilo. Je hezké, že tu tradici nějakým způsobem ještě ctíme, dodržujeme a pokračujeme v ní. A ta škála barevná dneska se odvíjí také od možností, které máme, takže klidně si to sladíte, jak se vám to komu líbí, jak se vám to bude hodit. A já vám přeju, aby vám ten rok opravdu takhle hodně taky vyšel. Děláte všichni tady proto dost už tím, že si tady připravujete takhle krásný začátek toho jara tím, že ty Velikonoce nejenom tou hojností jídla a koledou a tím spojený všechny ty příjemné zážitky, které se nám pak už těch Velikonoc odvíjejí dál, ale že vlastně udržujete takto i ty zvyky.